Toho dýrek se je vepředu takový zobáček, který zapadne vlastně do té stuhy toho podvozku. Máš to, jo? Vydržte, on to stane všichni. Já jsem mě včera vedlo ráno na všichni. Pro vědě nějaké to máme. Vám stát, Letu! Jo, jako... Ale já nechci, no. Já už jsem starší pán, tak mě to docela vyhovuje, když ráno vzítím tam pět třeba. Když zalítat, tak chodím, nechodím dřív, jak vše. Ale... mě to vyhovuje, že tam nikdo není, že to je to nádherně, takže jako... Ale já dám vždycky těch šest baterek a důvod. Tak to. Tak. Ale je fakt, že z hlediska ty bezpečnosti je to snad by mě tam někdo našel. My byli dva, domluvili jsme se a on vítal tam, že mají na poště, že jo, a vítal tím těch doprava. A já tam obrátím, že jo, jako a jenom vletěl takhle tohle buce, že to je. On byl podle mě i za plotem, takže to se vám ale postralo to, že tam je nějaký kus na to buce. No, nepozor, že to je to starý veterán, já zatím přijde, že má je z centrálu. No, vím, tak to vím. Občas jako na pokecání je to taky sátkova, třeba... To bojí tátově. Na cítí a ještě vrchnu někam na sebe, za sebe. Jako to máš? No, to máš. To máš, že to jde to fán, jo? Já mám od té doby, jak jsem to četl, potom celově nepřijde, jak jsem to četl, ale...
já už jsem zkusil. Já už jsem se tenkrát poslal, že jsem se poslal, že jsem se poslal, že tam mám, že tam na tom se poslal. Já mám vlastně, že jsem nějak vrchul. A já jsem tam dal nějaký motor, tyjo, nějaký, ale nějaký. A jako lítá to dobře, jo. Není to svítat? Není to svítat. Tak, já se, já se podívám na ty bude. Co ty to tam vlastně máš člověče za nastavení a za věci? Máš vlastně šestý článek. No. Máš odjeď a...